Ok, každopádně, já mám si vyskládat ten GIF teda za sebe, můžete pozdravit YouTube. Čau YouTube. Můj Twitch je v popisku. Přijďte na stream někdy. Normis. Ok, chtěli jste každopádně teda video pořád, nebo video celkově, ta pořád se mě ptáte, co je nejlepší příchuť. Co si máte koupit za G-Fuel? Samozřejmě Brainfuel.cz, kód Boostband pro 5% slevu. Co si máte koupit, takže... Nevím, asi bych to udělal tak, že se tady vyskládám ty tuby, co mám. Řeknu vám, co mě chutná nejlíp, podle čeho si vybírám příchutě a pak se mě můžete asi něco zeptat z chatu, I guess. Asi tak bych to udělal. Zapoje by tu. Každopádně, moje tuby, co já mám, jsou tyhle tři. Možná actually tady můžu udělat pyramidu vlastně. Ok. Tak. Tyhle tři mám plný. Tady mám tyhle tři prázdný. A pak mám tady troker, který je ten tak napůl. Let's go, pyramida G Fuelu. Ok, takže. No, ale dáme si to asi do řady, abych to nějak srovnal. No bo já vždycky vezmu tu příchuť a udělám řadu z toho. Ne, nevím, jak to mám udělat. No, to je jedno. Budu to dávat do řady za to. Ok, takže. Nevidíte mi hlavu, ale to je na hovno. Ne. Z těch tub, co teď mám, tak je to strašně těžký, protože to je strašně těžký jakoby posoudit, která je nejlepší, že jo? Protože logicky si kupuju ty, co mě asi budou chutnat. Takže když vím, že mě chutná třeba nevím, dejme tomu žvíkačka, jo, třeba bubblegum, to prostě chutná úplně jak taková ta obyčejná přesně žvíkačka, tak si ji asi koupím a vím, že mě bude chutnat, že jo? To stejný. Nevím, když faceberry, jo, to je, dejme tomu, nevím, takový lesní plody, dejme tomu, jo, tak vím, když mě to chutná, tak asi to zkusím, že jo, nebo vím, že mě to, že tam budu nesnášet. Takže to bude strašně těžký, ale bral bych to postupně. Tropical Rain je decent příchuť, je to decent, ale čekal jsem o té příchutě víc, takže... Z těch všech, co teď mám, to mě chutná asi nejmí. Takže já to dám tady za to a udělám tady takovou řadu. Bubblegum bylo decent, to mě chutnalo dost. Ale potom, co jsem to dal třeba 10x, tak mě to přestal chutnat. Tak mě to prostě přestal chutnat. Takže... Je to v pohodě příchuť, ale... Asi bude tady tohle, tady. Musíte to soudit, že to bude z těch příchutí, co jsem měl, že jo? Neříkám, že to je nejhorší příchuť. Ale chápete. Tak. Sour Blue Chakra. Tohle je god příchuť. Tohle je actual god příchuť. No joke. Každopádně to bude těžký, protože všechny ty příchutě, co tady teď mám, tak jsou god. Takže nevím, jak to mám prostě poskládat. Máme tady faceberry, máme tady obyčejnou faceberry, pak tady mám kyselou faceberry. Tahle faceberry je good, ale očekával jsem o toho víc, takže ji dám asi sem, očekával jsem, že to bude lepší, není to zas až tak moc kyselý, a teďka to bude hodně hard, protože teďka všechny tyhle čtyři příchutě jsou v topu, ale budu to muset nějak poskládat. Dík za sebe, šéfe. Sem dám Sour Blue Chakra, protože už jsem ho nějakou dobu neměl a nevím, jak chutná. Nevím, měl jsem třeba prostě, víš co, 4 měsíce bagu naposledy. Takže tam opět jde sem. Tak a teď to je hodně hard, teď to bude hodně hard. Actually nebude. Teď půjde Faceberry. A z PewDiePie příchutě a Blue Eyes. Asi takhle. Bang, bang. Jde to vidět? Nejde to vidět, nevadí, posunu to. OK. Takhle mě chutnají ty příchutě. Z těchto příchutí, co mám, takhle je podle mě rating. Od nejhorší po nejlepší. Blue Eyes teďka aktuálně co piju, ten mě chutná asi nejvíc. Ale jako upřímně, všechny bych doporučil. Jako u ani jedný jsem si neřekl, jako že fuj, to pít nebudu, to je hnusný. Všechny mě chutnají. Takže tak. Takže to je asi ohledně těch příchutí. Každopádně hodně se mě ptáte o
Kolik je v G-Fuel kofeinu? V jedné dávce G-Fuel takhle v jenom shakeru je asi 150 mg. Takže to je takový nějaký půl litrový energeťák, s tím, že teda v G-Fuel není cukr. A je tam docela malá kalorie, myslím, že tam je 15 kalorií na jednu tady tuhletu tu. Na jednu tuhletu věc. A pak se mě ptáte, kolik piju G-Fuelu, piju jeden shaker denně. Jeden shaker denně. Piju jeden shaker, takhle vždycky zapnu stream, tak si dám jenom na energii. Tak a teď bych mohl vypustit plevy a můžete se mě zeptat, co vás zajímá ohledně G-Fuelu. Přesto jsem, pořád se mě psali na to, na IG. Dáš mi jeden free, samozřejmě. Kde to koupit? Brainfuel.cz. Na Brainfuelu máte jak G-Fuel, tak Sneak, tak Joyce. Jsou to vlastně všechny tyhle ty tři značky, fungují na stejném principu. Mě dá nejvíc, co mě chutná G-Fuel. Plus, když použijete kód BoostBand, tak máte 5% slovo muset. A to při hraní, jo, samozřejmě, G-Fuel je hlavně udělaný na hraní. G-Fuel je prostě, to není jak energeťák, to je prostě vloženě G-Fuel udělaný na hraní. Jo, můžete to pít buď každý den, anebo to můžete pít, když prostě budete mít jednou za týden turnaj, nebo něco speciálního. Samozřejmě čím míň to budete pít, tím větší to bude mít efekt, jo. Když se dáte jednou za dva týdny, tak to určitě bude mít asi na vás působit víc, než když to dáte každý den. Logicky. Od 18 záleží. Od 18 samozřejmě není logicky, ale jakoby to je spíš na rodičích. Jako jediný, co v sobě G-Fuel má špatného, je kofein. Záleží na rodičích. Kofein, můžete si dát třeba některý ty příchutě jsou strašně sladký, takže když si dáte třeba půlku ty lžičky, co je v té tubě, ty odměrky, když si dáte půlku ty odměrky, tak máte vlastně polovinu toho kofeinu, že jo? A máte to i tak dost sladký. Takže tak. Bude větší... Dal bych kebab. Nice. Bude větší slava než 5%? Nevím. Na jak, jedno tě, na jak dlouho tě jedna tuba vydrží? Zase záleží. Jakoby ta jedna tuba má 40 jakoby shakerů. Ti udělá takhle půl litrových. A teď záleží. Mně vydrží jedna tuba třeba přes měsíc. Přepiju každý den, víš co, ale když se dáš třeba každý druhý den, tak ti vydrží 2 měsíce, nebo klidně i 3. Takže prostě to je jenom o tom, jak často to piješ, jo? Když to budeš dávat jednou týdně, tak jedna tuba může vydržet půl roku. Rok. Má smysl koupit první starter pack a určitě větší balení? A myslím si, že určitě. Určitě bych koupil nejdřív starter pack. Protože když si koupíte ten starter kit, tak vlastně za prvý víte, jestli vám to vůbec chutná. A třeba i pak víte z těch 7 příchutí, kterou tubu si máte koupit. Že protože když si koupím starter kit a je tam třeba 7 příchutí a je tam faceberry a nevím, jestli chutná si faceberry, tak jasný, že si asi koupíš tubu faceberry a ne, já nevím, třeba ten se v těch starter kitu. Dejme tomu, že tam je třeba ten sour blue chakra, tak ti prostě nechutná, že to je kyselý, tak logicky si nekoupíš tubu toho. Ten shaker máš z Brainfuel? Jo, myslím, že nevím, tenhle doskladněli, nevím, jestli je skladem, ale tohle je Winter White. Asi nejlepší shaker, prostě obyčejný bílej a je průhledný, takže vidíš ten G-Fuel. Kolik byste ho poručil let? Logicky, já jsem budeš pít G-Fuel, když je 10. Ale nevím, to záleží, jak říkám, jediné, co tam je špatný, je kofein. Takže když je třeba 12, tak asi bych nepil každý den jednu dávku, že jo. Ale můžete ten kofein zmenšit tím, že si tu odměrku nedáte plno a dáte si ji třeba do půlky. A budete mít půlku z těch 150 mg, že jo. Takže tak. OK, ještě jedna. Takže ne, energie, ano, nečekaně, ano. Jak to zlepší v hraní? No tak celkově, vlastně tím, že to má prostě jenom kofein, a nemá to cukr, tak nejsi za 2 hodiny unavený. A prostě víš co, ono se to píše na té tubě. Jakoby oni to tam píšou, jo? Že prostě máš lepší, že jo, reakce, máš větší výdrž, více soustředíš a máš tu energii, že jo. To tady takhle píšou, co, nice voice crack. Tady takhle ty 4 věci.
Takže tak, jak říkám, jakoby nejlepší je to dávat asi třeba jednou týdně na nějaký turnaj nebo něco. Protože prostě vás to fakt nabustí, že jo? Když to piješ každý den, tak nebudeš mít úplně to. To nevím, jak jsem zkoušel. Že v tom starter kitu, ve starter kitu máš shaker a 7 sáčků různých příchutí 7. Pozor, když skopíte tubu, tak tomu nedostanete ten shaker, ok? Když skopíte tubu, tak máte jenom tubu, ne shaker. Ok, to bylo asi všechno. To bylo asi všechno, řekl jsem si myslím, že všechno. Takže tak.